Hezký den, tady Libor Balák a já tady dneska spouštím něco málo, chci říct o panu docentovi Klímovi z Archeologického ústavu Akademie věd Brně, který už nežije velmi dlouho, zemřel na konci minulého století a byl to původně geolog, potom se věnoval archeologii a byl to jeden z těch lidí, s kterým jsem měl tu čest seznámit se od nich z jejich interpretací archeologie lovců mamutů a vůbec život, způsobem života lovců mamutů. A docent Klíma pro mě byl perfektní v tom, že právě jako geolog hezky popisoval, jaké třeba mrazové jevy, co se tam dělalo ty mrazové klíny a vyhřeznutí na těch lokalitách, co se dělo v tom mladém paleolitu, jak tam co pozoroval, ukazoval u toho ty fotografie a moc pěkně o tom mluvil, protože jako geolog byl doma v tomto tématu, takže ho tam respektuji. Ne, protože jo, říkal věci, kterým nerozumím a proto ho respektuji. A já jsem na té geologii 5 let pracoval, jsem se s tím chtěl seznámit, tam jsem prostudoval spoustu literatury. Takže a dostal jsem se do toho terénu a tak dále. Takže právě proto, že jsem těmto věcem rozuměl, tak docent Klíma na mě udělal velmi příznivý dojem. A proto, když já jsem namixoval svého času z nějakých důvodů, velice zajímavých, řešení života i v poměrně chladných podmínkách, které zažívají severoameričtí indiáni, takže vypadali ti mílovci mamutů hodně podobně jako indiáni, tak jsem tam vlastně pochopil, jako severoameričtí indiáni, jako ti Dakotové, jo, a prostě tady ti indiáni, kteří žili na těch prériích, tak pak jsem vlastně pochopil, že tam není možné z nich dělat něco, čím asi nebyli, protože když jsem tady u nás se dotknul tady těch a viděl jsem francouzské rádoby takové intuitivní obrázky těch mladopaleolitických lidí, tak jim připadly podobní jako ti severoameričtí indiáni. Sám jsem měl zkušenosti s tou naší experimentální kulturou severoamerických indiánů, to, co vidíte v těch westernových městečkách. A to mě docela ovlivnilo moc. A když jsem viděl potom pana profesora Jelínka, jak on si představuje ty lovce mamutů, jak je ovlivněn tím, že jezdil na Sibiř, kde byli ti Němci a Jakutové a tak dál a tak dál a tak dál. Takže jeho představa je zase ovlivněna tím, co viděl na té Sibiři. A když jsem potom dělal pro francouzské archeologii, ne německé archeologii, tak jsem zjistil, že oni jsou třeba konkrétní německý archeolog je ovlivněn vlastně tím, že jezdil do Kanady a že zase to vidí těma očima té společnosti, která viděla, jak funguje a nedokázal si zase představit, nebyl natolik kreativní, že si nedokázal představit, že by to mohlo fungovat i jinak. A to jinak funguje v těch specifikách tak, že když tam máte materiál třeba ze zvířat, jako jsou soby, zvířat, jako jsou mamuti, tak využíváte vlastně tuto surovinu z těch mamutů natolik, že vám mění tu kulturu, tu vizáž těch lidí. Takže proč tam dělat boty, které dělají ty mokasiny, které dělají indiáni, když tady máte kvalitní, nejkvalitnější kůži na výrobu bot a to jsou sloní kůže dodnes, takže bych vzal mamutí kůži a použil na nejkvalitnější možné boty. Takže když porovnám potom tu mokasínu, kterou nosili třeba neandrtálci, a jen taková poloměkká bota, tak to je to, co potom se odrazí v těch kostech té noze, že ta kost je vidět, že nechodil bosý, ale jako opravdová obuv to není. Ale u těch lovců mamutů, když se podívá zase specialista, to doporučuji nějaké povídání s paní doktorkou Nývltovou, která teďka dělá na lékařské fakultě, dřív se vyskytovala na Archeologickém ústavu Akademie věd, tak ta zpracovala právě pro brněnský antropos práci, která se zabývala kostmi nohou, rukou, takže lze vyhledat
Neveltova Anthropos publikace, a už se tam dostaneme, tak řešila, zjistila vlastně, že ty nohy, jo, zjistila to jak v literatuře, tak se k tomu určitě na to mrkla v tom terénu, depozitáře, tak abych to řekl správně, že ty kůstky té nohy jsou natolik redukované, že ukazují, že tam ta bota byla velmi solidní, velmi pevná. No, takže ty svaly a ty kosti těch nohou se flákaly a tam je rychlá reakce na podnět. No, takže jako jak to mohlo dopadnout, tak nám ty nohy taky pěkně degenerují, rychle to tam všechno měkne, redukuje se to, tak úplně stejně takhle to měli ti lovci mamutů. Takže nenapodobovat hloupě kde co, ale musíte uvažovat vždycky v souvislostech a v tom, že ti lidé neplýtvali, že hospodařili s energií, že hospodařili s materiály, které měli k dispozici, a snažili se je jistě využít do mrtě. Jo? Takže i ty deky a tak dále, všechno, co šlo utkat, zpracovat tady z těch materiálů, všechno tam určitě bylo možné, protože v tom modelování té společnosti ten model by měl být co nejrealističtější, a tím se zabývá rekonstrukční paleoetnologie. Archeolog tohle neřeší, to není věcí archeologie. To ptát se na paleoetnologické otázky archeologa je bezpředmětné. Archeolog se drží těch reálí, které tam má. Jo? Takže mějte se krásně, hezký den.